Jedna z otázek, kterou v posledním roce dostávám víc než kdy jindy, je, jak zachránit vztah, a nebo jak poznat, jestli vůbec ještě ten vztah má cenu zachraňovat. A já bych k tomu řekla asi to, že je docela důležité, jestli ten vztah chce zachránit jenom jeden, a nebo oba. Takže řeknu něco málo k obojímu. A začneme tím lehčím příkladem, kdy o záchranu vztahu chtějí bojovat oba dva. A říkáte si třeba, tak není to mezi náma teďka nejlepší, je mezi náma odstup, nebo hádáme se, nebo nemluvíme spolu, nebo už 3 roky jsme spolu nespali, ale pořád cítíte, že je tam něco, co by stálo za to dál bojovat a pokusit se jak kdyby uzdravit to, k čemu mezi vámi došlo, a znovu získat blízkost mezi sebou navzájem, znovu nechat proudit lásku, znovu oživit i vášeň. A nebo máte děti a víte, že třeba bez nich byste úplně nebojovali o ten vztah, ale kvůli nim víte, že vám to stojí za to. A nebo už máte i svoje další životní zkušenosti a víte, že jste takhle odešli z jednoho či více vztahů už předtím a že nějakým způsobem se ten příběh znovu a znovu opakoval. A pokud jste oba dva, pokud oba partneři mají aspoň trošku chuť něco dělat, a to znamená, že jeden si říká, jo, určitě do toho chci jít, je to super, prostě musíme něco udělat pro ten vztah, a ten druhej nemusí být úplně velmi nadšený, ale může být třeba v tom módu, no tak OK, tak něco zkusíme, jo. I když je tam aspoň takový vlažný zájem, ale zájem, tak z mého pohledu v drtivé většině případů máte vyhráno. A nebo můj odhad je tak 80% těch případů, kdy si říkáte, je to v pytli, už je ten vztah pokažený, nevíme, jak k sobě najít cestu, ale moc rádi bychom. Tak můj osobní odhad je, že máte tak 80% šanci na to, že ten vztah nejenom uzdravíte, ale třeba i vylepšíte do mnohem krásnější podoby, než byl předtím. A to není moje teorie pouze, to je moje odpozorovaná zkušenost od párů, které jsem zažila, že byly v totálním rozkladu, v hádkách, nebo naopak taková chladná, studená, nemluvící domácnost, kde všechno probíhalo korektně, ale chyběl tam život. A tohle všechno se dá měnit. A já k tomu za chvilku řeknu ještě něco víc. Pak je druhý případ, kdy jeden partner by si přál ten vztah zachránit a ten druhý ale říká, já už tady nejsem, já už nemám chuť. A to, kdy jsem měl či měla ten vztah ještě chuť budovat, tak to už proběhlo a teďka odcházím. Odstěhuju se nebo odstěhuji se, já už do toho vztahu nebudu investovat. Většinou to doprovází takové ochladnutí, někdy do toho ještě zasahuje už nějaký nový partner nebo partnerka a vlastně ten, kdo ze vztahu odchází, už si vlastně vytváří tu svoji budoucnost někde jinde, s někým jiným nebo výrazně jiným způsobem. A tohle není úplně dobrá chvíle na budování vztahu. Ne, že by se ten vztah nedal zachránit, protože někdy i přesto, že si myslíme, tak tohle už nedám, končím, odcházím nebo odejdi, tak třeba za dalších pár měsíců se život děje novým způsobem a vy to s odstupem půl roku můžete vidět úplně jinak. Ale pokud v tu danou chvíli jeden z partnerů říká, ne, čau, já tady nejsem, odcházím nebo odejdi, tak znovu opakuju, není to úplně dobrá chvíle na budování vztahu. Protože když bychom se snažili toho partnera nebo partnerku přimět k něčemu, aby jako něco udělali, aby do toho šli, aby pojď, půjdeme to opravit, oba jsme udělali chyby, ale můžeme to udělat znovu jiným způsobem,
ale ten druhý partner je jako no way, končím, nejsem tady, tak vlastně i to naléhání pak spíš způsobí ještě větší rezistenci. Jak se říká, tlak vytváří protitlak. A pokud tohle je ten případ, tak bych řekla tomu, kdo o vztah chce bojovat, podívej se teď na to, aby tobě v životě bylo dobře. Nezávisle na tom, jestli tenhle vztah bude dál pokračovat nebo nebude, ty se potřebuješ podívat na to, co máš udělat, aby ti v životě bylo hezky, aby ti tvůj život dával smysl, aby tě bavilo vstávat, aby, pokud je to žena, aby si byla opět radostná a zářila. A třeba teď nevíš, jak tohle všechno máš udělat, protože jsi roky investovala do domácnosti, rodiny, manžela, práce a tak dále. A možná si zapomněla sama na sebe, pokud bych mluvila k ženě. Ale teď je skvělá chvíle tohle všechno napravit a znovu začít hledat to, co mě v životě dává smysl. Úplně stejný postup je pro muže, kterým odchází žena. Co to je, co mi v životě dává smysl, i když ona odešla, nebo když se mi rozpadla rodina? Protože tohle dřív nebo později si potřebujeme zodpovědět. OK, tak něco se nám v životě totálně zbořilo, mně se v životě něco zbořilo, ale já se v určitou chvíli potřebuju odrazit od toho dna a začít se starat den za dnem, krůček za krůčkem, aby mi ten život dával smysl. A většinou je to i o objevování nenaplněných tužeb, o objevování toho, kdy jsme sami na sebe zapomněli, kdy jsme dávali svoje potřeby stranou kvůli tomu druhému, kvůli rodině, kvůli práci. A vlastně jsme ztratili sebe sama. Takže taková výživa sobě v tom nejlepším slova smyslu je ten nejlepší krok, který můžeme udělat, když se nám boří vztah. Ať už je to tou formou, že partner opravdu chce odejít a odchází, nebo odešel, či odešla, a nebo v té formě, když on či ona ještě říká OK, tak zkusíme s tím vztahem něco. V obou případech ale potřebujeme vyživovat nejenom ten vztah, ale i sebe sama. Protože je dost možné a velmi časté, že my jsme na sebe v tom vztahu jak kdyby zapomněli, a to nám sebralo kus naší živosti, naší radosti, naší síly i toho, co pravděpodobně na začátku vztahu našeho partnera nebo partnerku k nám přitáhlo. To, co způsobilo, že jsme se sobě navzájem líbili a že jsme chtěli být spolu. Takže výživa sobě a pěstování dobrého lásky plného vztahu k sobě je velmi důležitý krok v jakékoliv formě vztahové krize. A v mnoha případech je to i zdravé, protože když jenom zaměřujeme pozornost na vztah, který se například hroutí nebo už zhroutil, tak můžeme mít pocit, že je to konec světa. Ale když začneme znovu objevovat svoje každodenní radosti, svoje zájmy nebo svoje talenty, a pro někoho je to opravdu i oprašovat to, co jsem pověsil nebo pověsila na hřebík v době, kdy jsme spolu začínali, nebo ještě jsme ani nebyli spolu, a vzdali jsme se toho ve prospěch vztahu a rodiny, a pak ještě objevování nových zájmů, tak to je ve výsledku to, co může vdechnout životu nejenom nám samotným, ale i tomu vztahu, anebo v jiných případech novému vztahu, který za nějakou dobu pak pravděpodobně taky přijde. Ale to určitě nemusí být hned, protože je velmi dobré a zdravé nechat si i čas, pokud se nějaký vztah má uzavřít, nechat to dosednout a užít si sebe sama i v té samotě. Tak to je pro ty, od kterých partner či partnerka odchází a už nechtějí nic dělat. Někdy se stane, že ve chvíli, kdy začneme znovu cítit sebe sama, tak ten partner či partnerka, kteří odešli, najednou zbystří a zkrátka si všimnou té změny. Jo? Oni vlastně odchází i proto, že to berou jako hotovou věc, že takhle to je a už to nebude jiný. Ale když se začneme měnit my sami, tak někdy pak i ta druhá strana může být jako wow, hele, tady je něco jinak. A to by mě vlastně zajímalo.
Takže i to se může stát. Samozřejmě tam není žádná garance a moje doporučení je, abyste ty změny výživu sebe sama nedělali proto, abyste se někomu zalíbili, ale proto, aby vám v životě bylo dobře. No a teď ten případ, kdy partner či partnerka, ať už nadšeně, anebo vlažně, nebo třeba i s rezistencí, ale řeknou, OK, tak pojďme něco dělat, tak většinou ty oblasti, na které se potřebujeme podívat, jsou oblast emocí, oblast komunikace a oblast intimity. A to všechno pak ještě obaleno tématem partnerské polarity. Tyhle tři klíče si můžete najít na mých webových stránkách. Mám tam pro vás nachystaný video seriál zdarma, tři klíče pro naplněný vztah, kde se stručně, řekněme v takových úvodních krocích, ale velmi efektivních, věnujeme právě oblasti komunikace, emocí a intimity, kde jsou popsané konkrétní kroky, co můžete začít dělat hned teď s minimem časové investice, abyste znovu vdechli život vašemu vztahu. Je to návod pro dvojice, ale pokud dvojici nemáte, nebo víte, že se vaše dvojice nebude chtít o nic pokoušet, tak se klidně můžete podívat i sami. A pokud jste připraveni jít ještě víc do hloubky, tak pro vás mám pozvánku, která je pouze časově omezená a týká se virtuálního retreatu pro páry, který pořádám za pár týdnů s mým kolegou Richardem Vojíkem. Ten kurz bude probíhat 16. až 18. dubna intenzivní víkendovou formou. Je to v pátek večer 3-hodinový blok, v sobotu dopoledne 3-hodinový blok, v sobotu odpoledne 3-hodinový blok. Mezi tím jsou úkoly, některé jsou intimní, některé jsou komunikační a v neděli dopoledne opět 3-hodinový blok. Tedy to opravdu vyžaduje váš hlubší ponor, což je nejlepší možná forma, kterou byste mohli udělat pro silnější inspiraci a změnu. Ale protože víme, že řada párů, kteří zoufale potřebují tenhle typ podpory, má doma navíc děti a nemá úplně kam ty děti dát, tak jsme udělali i takové rozhodnutí, že k tomu víkendu bude záznam a ten bude k dispozici další následující 3 týdny. Nebude k dispozici na rok, protože to je tak dlouhá doba, že vy byste se na to nemuseli podívat včas, ale ty 3 týdny jsou tam proto, aby vás to inspirovalo, že si nejenom třeba podíváte na něco, co vám uniklo, protože jste opravdu nemohli, nebo jeden z vás nemohl být přítomný u toho vysílání, ale abyste měli i příležitost se třeba znovu vrátit k některým těm blokům, kde vás seznamujeme s teorií, vysvětlujeme praxi, odpovídáme na otázky, provádíme vás cvičeními a vy k tomu všemu budete mít přístup ještě po dobu 3 týdnů. A ty 3 týdny budou ukotvovací a my vám pro ně dáme i takovou inspiraci nebo výzvu, aby to nebylo jenom o tom víkendu, ale aby vy to, co prožijete během víkendu, jste pak ještě lépe dokázali integrovat do svého partnerského života. A po dobu těch 3 týdnů vám budeme i k dispozici pro odpovědi na vaše dotazy, takže plánujeme, že 3x, znamená vždycky jednou týdně, pravděpodobně proběhne vysílání v délce 1 až 2 hodin, kde budeme odpovídat na otázky. Vy na tom vysílání nemusíte být živě přítomní, protože nám otázky můžete posílat na mail a pak se podíváte ze záznamu. Takže i to plánujeme, aby to pro vás bylo takové dobře dostupné v různých časových režimech, které ve svém životě můžete mít. Pro někoho bude skvělý se dívat v noci, pro někoho ráno, přes den a tak dále. Takže vy si to budete moct shlédnout. S tím ale chci říct, že co doporučuju nejvíc, je ta přímá účast na semináři a my s tím budeme počítat, že budeme pracovat s tou skupinou v reálném čase naživo a to mívá i největší sílu a největší hloubku, když jsme tam všichni společně. I když na dálku, ale ve stejném čase a se stejným záměrem. A ten záznam berte jako nouzové řešení pro ty, kteří to
moc chtějí, moc potřebují a vědí, že to o víkendu nedají, anebo že to dají jenom částečně. Nebo pro ty, kdy jejich partner tam nemůže být třeba po nějakou část a bude se moc podívat zpětně, protože tenhle kurz je míněný pro dvojice opravdu. A nebo pro opakování. Takže tohle je, jak říkám, časově omezená pozvánka, protože tenhle kurz neděláme často a plánujeme jej na polovinu dubna a bude tam i podpůrná skupina, která bude běžet přes platformu Facebooku pro ženy a pro muže a tam budete moct také komunikovat, navzájem se podporovat mezi ostatními účastníky a účastnicemi a sdílet třeba i témata a věci, které se vám lépe budou sdílet v tom kruhu žen a kruhu mužů odděleně. A i já a Richard do těchto skupin budeme nahlížet a podle situace je podporovat, vstupovat tam, nebo si z toho třeba odneseme nějakou inspiraci a vezmeme určitá témata do otázek a odpovědí. Tak k tomu vás moc srdečně zvu. Znovu říkám, že je to pro ty, kteří mají partnera, není to pro solo hráče. Mohli byste se přihlásit, ale uvidíte, že vám bude zkrátka chybět to, že nemáte s kým cvičit, protože je to hodně prakticky a na vnitřní proměnu zaměřený kurz. Je to osvědčený formát, který s Richardem učíme už přes 15 let a který opravdu způsobuje velmi hluboké transformace ve vztazích. Ať už jsou to vztahy, kde se ti dva mají rádi a chtějí si to tak nějak pojistit a vylepšit, anebo i vztahy, které jsou na spadnutí, které jsou, jak bych řekla, v posledním tažení, ale ti dva cítí, OK, pojďme něco zkusit. I kdyby to mělo být jako poslední krok. Jo? A to bych řekla, že tenhle kurz je proto velmi vhodný. Že si řeknete, zkusme to a buď to tohle nebo nic, prostě uvidíme. A i kdyby to byl kurz, na kterém vy zjistíte, fakt nebudeme spolu, tak budete bohatší o mnoho informací, vhledů, poznání i zkušeností. Je to kurz, který, pokud váš vztah má pokračovat, tak se v drtivé většině případů začne prohlubovat. Ne, že by to byla procházka růžovou zahradou, že si v pátek večer zapnete vysílání a jste rovnou jak dvě hrdličky. Většinou to doprovází čištění, někdy konflikt, někdy napětí, ale my to víme a my vás tím velmi dobře provedeme. Takže základ je nevystupovat z programu jako z rozjetého vlaku, když běží, protože on má svou cestu, má svou dynamiku a my víme, že řadě účastníků nebude během toho víkendu úplně lehko, protože přijde konfrontace s věcmi, kterým jsme se možná nechtěli věnovat anebo nedokázali věnovat způsobem, který by nás nezraňoval. A od toho jsem tam ale já a Richard, abychom vás podpořili a abychom vás provedli i těmi temnými údolími vašeho vztahu. A opravdu s tím máme hodně zkušeností. Takže bez nadsázky říkám, že mnoho z těch takzvaně krizových vztahů, rozchodových, rozvodových, najednou zjistili, wow, my se milujeme, my jsme akorát si vytvořili obranný štíty, protože jsme nevěděli, jak se sebou zacházet, tak abychom se nezraňovali. A nebo nás něco bolelo, tak jsme se od toho zkrátka oddělili. A i kdyby se stalo, že vy v průběhu toho víkendu ucítíte, s tímhle partnerem já už se nechci nějak zbližovat, i tak pro vás bude mít ten kurz velkou cenu, protože vám jednak možná umožní zjistit, jestli jo nebo ne. A vy to v průběhu toho, co se děje, budete moct s větší jasností pocítit. Takže pokud jste na takovém, jako pokud jste ve váhání, jo, zůstat, odejít, tak můj odhad je, že tenhle kurz vám dá větší jasnost. Že najednou budete cítit, jo, zůstat, anebo odejít. Jo, že
vám to poskytne takový intenzivnější kotlík, ve kterém vy si v sobě uděláte větší jasno. A to stojí za to. A znovu říkám, získáte mnoho do života a vztahu užitečných informací a zkušeností. A ty už vám zůstanou navždycky, protože to, co uslyšíte a to, co prožijete, to už se stává vaší součástí, kterou si nesete dál do života. Tak to je moje velmi srdečná pozvánka. A já budu moc ráda, pokud se zapojíte, protože je to seminář, který opravdu zachránil mnoho manželství, zachránil mnoho rodin, anebo, jak se říká, tak jako načechral, podpořil a nechal ještě lépe rozkvést. A my jsme ho pořádali naposledy loni v září. A to bylo ve Vile Pepita, to byl ještě živý kurz. A od té doby už jsme žádný živý kurz neměli, ale hodně z vás se na nás obracelo, že opravdu potřebujete podpořit. A tohle je taková velmi silná a intenzivní forma vztahové podpory, do které vás zvu. Přidám vám sem k videu odkaz, a nebo zkrátka jděte na mé stránky denisapalečková.cz a mezi online kurzy si najdete virtuální retreat pro páry 16. až 18. dubna. Tak se mějte hezky.